Tohle je samozřejmě zajímavé. Stupně vítězů v rámci Super G. Po renesanci vlastní kariéry. Náskok už na prvním mezičasu, to se zdá Jeffreyho Reeda. Dnes hodně agresivní, nicméně tady to zvládl. Jezdu je rychlejší než před ním jedoucí Čino. Sarazan tady ukázal, jak moc si aktuálně nalíží. Bruna Kernena se dokonce dotýkal těch nejších nájezdových sekund. A tady je Silvio Hornsprung. Tak ve sjezdu v Bormiu, jak to bude teď? O 3 sekund na vodě. Tady ještě jednou ten nájezd do Kernene. Cyprien Sarazan se toho vážně nebál. Já jsem říkal, že on prožívá mentálně. On se potřeboval vrátit do té psychiky, že umí být na lyžích rychlý.